Věřím, že tento národ může ještě před koncem tohoto desetiletí zajistit přistání člověka na měsíci a jeho bezpečný návrat zpět na Zemi. V 60. letech 20. století se jeden sen stal skutečností. Lidské bytosti se prošly po jiném světě. Orel přistál. Na měsíc se nakonec vydalo celkem 24 Američanů. Aby to však bylo možné, byla potřeba neviditelná armáda čítající více než 400 000 inženýrů a mechaniků. Povíme vám příběh mužů a žen, kteří stavěli stroje, s nimiž jsme se dostali až na měsíc. Měsíční stroje. Lunární modul. Na počátku naší cesty prosíme o boží požehnání před nejhazardnějším a nejnebezpečnějším dobrodružstvím, kterého se kdy člověk odvážil. V létě 1961, když se Spojené státy pustili do svého velkého vesmírného dobrodružství, zůstávala nezodpovězena jedna nesmírně důležitá otázka. Jaký druh vesmírné lodi dopraví člověka na měsíc a přiveze ho živého zpět? Spojené státy tehdy měly celkem 15 minut letové zkušenosti, z toho 5 minut mimozemskou atmosféru. A teď jsme měli letět na měsíc. Nic jsme o měsíci nevěděli, nepřistála zde žádná bezpilotní loď, natož abychom měli nějaké pořádné fotografie. Jak bychom se měli dostat na měsíc, bylo velice mlhavé. Jak budou ty lodě vypadat? Jaký druh rakety budeme potřebovat? Během počátečních schůzek všichni předpokládali, že na cestu na měsíc pošleme jednu velkou vesmírnou loď na celou cestu tam i zpět. V NASA ale už věděli, že je to problém. Vyžadovalo by to přistání s velkou, těžkou a nemotornou vesmírnou lodí na měsíčním povrchu. To by pak znamenalo zvedat při odletu z měsíce obrovskou hmotnost. Další nevýhodou bylo, že by to vyžadovalo raketu, která by byla 15, 18 nebo možná i 20 metrů vysoká. A nakonec některé inženýry napadla otázka, jak se astronauti dostanou ven z tak velkého stroje a pak dolů na povrch měsíce. Zatímco NASA s tímto problémem zápasila, přišel řadový inženýr John Hubbold s radikálním návrhem. Místo, aby se pro cestu na měsíc a zpět vzala jedna velká loď, postaví se druhá, lehká loď, která bude létat mezi měsícem a mateřskou lodí. Bude menší, lehčí a mnohem ovladatelnější. Mělo to jen jednu velkou nevýhodu. Pro návrat na Zem bude nezbytné spojení lunárního modulu s mateřskou lodí na oběžné dráze měsíce. Všichni se obávali toho, že se bude muset dělat setkání a spojení u měsíce. Jste 400 000 kilometrů od Země a on tohle navrhuje v roce 1961, kdy jsme ještě neměli žádné zkušenosti s vesmírnými lety a přibližování a spojování lodí dělalo všem starosti i na oběžné dráze Země. Pokaždé, když tenhle nápad vytáhl, tak ho umlčeli. Všichni říkali, že neví, o čem mluví. Bylo to pro něj hodně obtížné, protože to byl velice tichý a mlčenlivý muž a toto nepřátelství nesl velice těžce. Měsíční stroje. Lunární modul. Opozici vedl přední raketový odborník NASA Werner von Braun, který vždy dával přednost velkým raketám. Nyní říkal Hubboldovi, aby skončil s nesmysly o spojování vesmírných lodí u měsíce. Werner von Braun měl velice silné ego. Byl ve Spojených státech populární a velice známý, protože vystupoval v televizi. On sám silně věřil myšlence letu na měsíc s velkou raketou. V zoufalství nakonec Hubbold napsal přímo nejvyššímu vedení NASA.
V těchto dopisech doktor Hubolt psal: vím, že nyní vystupuju z řady. Vím, že za napsání tohoto dopisu mohu být i propuštěn, ale myslím si, že obrácení vaší pozornosti k tomuto tématu je tak důležité, že jsem proto ochoten riskovat svou kariéru. Říkal něco jako: vím, že to pro vás bude nepříjemné a že bych tenhle dopis neměl psát, myslím ale, že je to tak důležité, že se cítím povinován vám napsat. A ve svých dopisech doktoru Siemensovi psal, že myšlenka spojování lodí na oběžné dráze Měsíce je jediným způsobem, jak se na Měsíc dostat. Doktor Hubolt neříkal, že si myslí, že to je jeden ze způsobů, ani neříkal, že si myslí, že je to nejlepší způsob. Říkal, že je to podle něj jediný způsob. Bylo to napsané hodně ostře a mou první reakcí bylo, že bych se tohohle šťourala rád zbavil. Siemens však byl zneklidněn natolik, že doporučil, aby Hubboltovi návrhy byly alespoň vážně vyslechnuty. A to byl okamžik obratu. Na schůzi v červnu 1962, svolané na potvrzení von Braunova řešení, čekalo všechny velké překvapení. Všichni se sešli, aby znovu probrali, jaké rozhodnutí bude přijato ohledně cesty na Měsíc. Von Braunův tým předložil svou prezentaci. Když skončili, Werner se postavil a řekl: jsem na tuto skupinu opravdu hrdý. Řekl: byla to úžasná prezentace. Zvážili jste všechno velice pečlivě. Musím vám ale říct, že to není to, co se chystám doporučit. Doporučím, abychom zvolili spojování lodí na oběžné dráze Měsíce. Pro všechny to bylo takové překvapení, že i jeho vlastní lidé s ním o několik dní později měli setkání a ptali se ho, proč jen pro všechno na světě tohle řekl. Co vás k tomu vedlo? Byli jsme naprosto překvapeni, že jste se rozhodl pro spojování na měsíční oběžné dráze. Von Braun sice pozdě, ale přece rozpoznal, že to je jediný možný způsob. A na podzim 1962 už americké letecké firmy soutěžily o to, kdo bude vyrábět to, co se stalo známým jako lunární modul. Jedním z uchazečů byla malá letecká společnost z Long Islandu. Společnost Grumman už myšlence speciálního lunárního přistávacího modulu věnovala nějaký čas i peníze. Už přes rok studovali problém, jak se dostat na Měsíc. A protože jej studovali sami, za své vlastní peníze a déle než ostatní dodavatelé, podali mnohem podrobnější návrh. Řešení od firmy Grumman se skládalo ze dvou oddělených stupňů. Každý měl svůj vlastní motor. Přistávací stupeň by dopravil astronauty dolů na povrch Měsíce. A pak, až by se chtěli vrátit, oddělil by se od něj malý startovací modul, velký přistávací stupeň by zanechal na Měsíci a dopravil by astronauty do velitelského modulu, čekajícího na oběžné dráze. Pochopili, že hmotnost je tak kritická, že chtěli zanechat nejtěžší část na Měsíci, aby se odtamtud dostali. Po skončení závěrečné fáze této mise by se odhodil i tento poslední stupeň lunárního modulu. NASA se to líbilo a v listopadu 1962 Grumman získal zakázku na výrobu nejsložitější a nejdůmyslnější vesmírné lodi, jaká kdy existovala. Celý proces však trval 2 roky a Grumman pak strávil dalších 5 let tím, že ztracený čas doháněl. K
Když se nyní Grumman pustil do podrobné konstrukce, začalo jej brzdit to, že nikdo příliš podrobně nevěděl, v jakém terénu se bude přistávat. Musíte si připomenout, kolik věcí jsme na začátku nevěděli. Jeden odborník nám tvrdil, že na povrchu měsíce je 10 metrů toho nejjemnějšího prachu. A velké obavy jsme měli z převrácení. Myslím, že jsme udělali přes 400 různých počítačových modelů, protože jsme nevěděli, jaká bude dynamika přistání. Nejvíce nás však trápil problém hmotnosti. Pro každý kilogram hmotnosti lunárního modulu byly zapotřebí 4 kilogramy paliva, aby se dostal ze Země. Původní Grumanova konstrukce návratového stupně měla velkou půlkulovou horní polovinu s velikými skleněnými okny. Neexistoval ale způsob, jak použít velká skleněná okna. Hmotnost byla příliš vzácná, takže to museli změnit na mnohem menší okna. Byla tam také sedadla. V nulové gravitaci nebo v šestinové gravitaci ale sedadla nepotřebujete. Takže sedadla byla také odstraněna. První návrhy lunárního modulu neměly na přední noze žádný žebřík, protože na co by byl potřeba žebřík? Na měsíci je přece jen šestinová gravitace. Co kdybychom jim dali lano, které spustí od průlezu dolů na povrch měsíce? Slezou dolů po laně. Pak po něm vyšplhají zpět, ušetříme hmotnost. Grumman postavil dřevěný model ve skutečné velikosti a astronauti zkoušeli šplhat po laně. Nikdo ale nedokázal vyšplhat po laně nahoru, museli tedy přidat na přední nohu žebřík. V průběhu vývoje prototypů se všechno neustále měnilo. Astronauti jezdili ke Grumanům testovat konstrukci a zjistili, že astronaut s hranatým batohem na zádech neproleze kulatým průlezem. Grumman tedy zrušil přední kulatý průlez a nahradil jej velkým hranatým. Nakonec na jaře 1965 NASA v obavě, že změny se nikdy nezastaví, nařídila jejich ukončení. Byla to zcela nezávislá vesmírná loď s vlastními motory, palivem, systémem podpory života a navigačním vybavením. Některým se to v té době zdálo nadbytečné. Nemohli tušit, jak významné se to později ukáže. Po 2,5 letech příprav inženýři v továrně Grumman na Long Islandu konečně začali stavět to, co mnozí považovali za první skutečnou vesmírnou loď. Stavěla se v jedné z prvních čistých místností na světě. V nulové gravitaci je jakékoliv cizí pohybující se těleso nebezpečné. Všichni nosili chirurgické obleky, bílé kombinézy, obuv, rukavice, čepice. Když jste měli vousy, museli jste mít na obličeji masku. Přednost dokonce dostávali lidé, kteří se příliš často neopalovali, protože nechtěli, aby se jim loupala kůže, která by tam pak poletovala a způsobovala problémy. Pak byl pro všechny případy každý lunární modul obrácen vzhůru nohama a zatřáslo se s ním. U Grumanů jej dali do rámu, obrátili vzhůru nohama, otočili kolem dokola a vytřásli. A v každé fázi výroby tam byly všelijaké úlomky, kousky kovu a nýty, to všechno se vysypalo ven. Jsou to všechno věci, které nechcete, aby kolem vás ve vesmíru poletovaly, protože by mohly zkratovat nějaký elektrický systém nebo by je někdo mohl vdechnout. Jednu věc však na hustě obydleném Long Islandu Grumman dělat nemohl. Nebezpečné testy raketových motorů.
Na to potřeboval nějaké mnohem odlehlejší místo. Na začátku 60. let se proto společnost vydala do White Sands, do Nového Mexika. Zde uprostřed pouště postavili zařízení na testování motorů. Lynn Radcliffe byl jeho prvním ředitelem. Když jsem první den přišel, nevěděl jsem o raketách vůbec nic. Bylo to skoro, jako bych přišel do cizí země. Lunární modul byl vybaven dvěma velice odlišnými raketami. První, takzvaný přistávací motor, měl dopravit lunární modul od velitelského modulu dolů na povrch měsíce. Šlo o zcela novou a nevyzkoušenou technologii. Až do tohoto okamžiku ještě nikdo v historii nepostavil raketový motor s regulací výkonu. Motory buď běžely nebo ne. Pro přistání na měsíci však potřebujete regulaci, abyste mohli vesmírnou loď při přistávání postupně zpomalovat. Když se nad tím zamyslíte, šlo o neuvěřitelný manévr. Sedíte na tahu motoru a vznášíte se jako vrtulník. A pak, když tah motoru o něco snížíte, začnete klesat rychlostí několik desítek centimetrů za vteřinu, až dosednete. Tohle všechno jsou na každého konstruktéra raketového motoru téměř neuvěřitelné požadavky. Mnohem více bezesných nocí však u Gramenů způsobovala druhá raketa, takzvaný startovací motor. Ten sice nepotřeboval regulaci, ale musel fungovat naprosto spolehlivě. Na startovacím motoru jste naprosto závislí. Bez něj se na oběžnou dráhu nedostanete. Kdyby z nějakého důvodu startovací motor selhal, astronauti by byli ztraceni. Aby byl co nejjednodušší, používal takzvané hypergolické palivo. Jde o raketové palivo a okysličovadlo, které se při vzájemném styku vznítí. Nejsou zapotřebí žádná čerpadla ani roznicovače. Tato jednoduchost však není zadarmo. Obě složky paliva jsou velice jedovaté. Velice dobře jsme věděli, jak okysličovadlo vypadá, když unikne. Vznikne velký červený mrak. Nesmíte trvale vdechovat více než 5 ppm, jinak vám začne rozleptávat plíce. Když nám tedy unikl a když vítr vál nesprávným směrem, museli jsme zavolat policii a evakuovat lidi. Opravdovou starost však způsobovalo to, že palivo bylo tak korozivní, že po každém testu se motor musel zrenovovat. A to znamenalo, že konečnou sestavu motoru nebude možné vyzkoušet. Je to neuvěřitelné, ale tyto motory byly používány hned poprvé na ostro, bez zkoušky v továrně. Poprvé byly zapáleny až při skutečné misi. Nedokonalost nepřipadala v úvahu. Musely být dokonalé. Byla to situace, kvůli které se u Gramenů nikdy nikdo necítil dobře.
Měsíční stroje. Lunární modul. Na Long Islandu zatím inženýři bojovali s další hrozbou vesmírných letů. Ve vesmíru musíte čelit slunci, má plus 115 stupňů a na odvrácené straně je minus 150 stupňů. Vesmírnou loď tedy musíte co nejlépe izolovat, protože tam jsou velké palivové nádrže a palivo vaří při plus 37 stupních a mrzne při minus 36 stupních. Tak velké teplotní rozdíly také mohou díky tepelné roztažnosti způsobovat kroucení lodi. Gramen si však nemohl dovolit těžké tepelné štíty. Naštěstí pro vesmírný program firma DuPont vyvinula tento nový materiál. Byl to mylar hliníkem pokrytý. Měl zlatou barvu a zjistili, že když z něj uděláte asi tak 25 vrstev, vytvoří vynikající izolaci. Lunární modul byl pokrytý mylarem. Pro mnohé inženýry byl výsledný stroj v každém ohledu urážkou toho, jak by vesmírná loď měla vypadat. Ve vákuu vesmíru však nepotřebovala být aerodynamická. Byl to jeden z nejpodivnějších a nejnepravděpodobnějších létajících strojů, jaký kdy vznikl. V polovině 60. let, 4 roky před Kennedyho termínem, začala továrna Gramen na Long Islandu vyrábět první finální lunární moduly. Po několik let astronauti trénovali na simulátoru známém jako létající postel. V podstatě to byl proudový motor uprostřed a malé raketové motory kolem dokola, stejně jako na lunárním modulu. A astronauti seděli v malé kabině vpředu, vertikálně odstartovali, vznášeli se a snažili se simulovat přistání na měsíci. Bylo to nestabilní, nebezpečné a astronauti to nenáviděli. Neil Armstrong se musel katapultovat těsně před tím, než to havarovalo. V určité fázi programu to zastavili, protože bylo mnohem bezpečnější přistát na měsíci, než létat s tímhle strojem v Texasu. Bylo to prostě příliš nestabilní. Nyní, když byl dokončený lunární modul k dispozici, mohli začít trénovat na skutečném stroji. Byl nainstalován ve zkušebním zařízení s kamerou, která do oken promítala snímky umělého měsíčního povrchu. Zkoušeli v lunárním modulu průběh celé mise. Vedle byl pult, kde seděl instruktor a předstíral jim všechny možné problémy. Přepnutím spínače se něco porouchalo. Astronauti v simulátoru se s tím museli vypořádat a museli zkusit zjistit, co se stalo, jak misi zachránit. Čas však plynul. Bylo na čase opustit simulace a vzít lunární modul do vesmíru. Na jaře 1967 byl první lunární modul připravený do vesmíru dopraven na Kennedyho mis. Měl být namontován na Apollo 4, první bezpilotní test lunárního modulu ve vesmíru. Pro lidi od Gramenu to byla konečná zkouška. Jenže k ní nedošlo. Téměř okamžitě se věci přestaly dařit.
NASA jej převzala a začali na něm dělat testy a zjistili, že celé zařízení je jeden velký zmatek. Našli na něm stovky problémů. Věci, které nebyly vyrobené dobře nebo nebyly dobře instalované v elektrice, byly roztřepené a i polámané dráty a ze všeho nejhorší byly úniky paliva všude v celém systému. Grammen pod velkým tlakem nedokázal projít předletovými testy. NASA však nemohla čekat a tak mise Apollo 4 letěla bez lunárního modulu. Celý incident s tímto lunárním modulem vedl k velkým rozpakům nad účastí společnosti Grammen. A pak, zatímco Grammen spěchal s opravou úniku paliva, se objevil druhý problém. Když byl lunární modul testován ve vakuové komoře, prasklo jedno z jeho oken. Všude tam byly úlomky, vodiče byly evidentně poškozené. Bylo to vidět pouhým okem. V celé konstrukci byly viditelné díry, říkal jsem si, pane bože, dělám tuhle práci teprve 2 týdny a podívejte, co se stalo. Zatímco kolegové si dělali starosti s tím, proč se tak stalo, Rocamboli dostal za úkol uklidit nepořádek. Zeptal se NASA, co má dělat. NASA přišla s kritérií čistoty. Pokud máte částice této velikosti a tolik na krychlový centimetr, víte, že astronauta možná bude svědět oko. Pokud bude částic více a budou větší, bude ho bolet v krku. Pokud jsou ještě větší, mohl by začít krvácet a při ještě větších bude v ohrožení života. Co však způsobilo rozbití okna? Šlo o konstrukční chybu? Bylo okno špatně namontované? Nebo se poškodilo během výroby? U Grammenů to nikdy nezjistili. Nepřijalo se žádné řešení, ze kterého byste měli příjemně teplý pocit. Všechna okna byla zkontrolována a vyměněna v naději, že to bude v pořádku. A o 6 měsíců později Apollo 5 vzalo lunární modul bez posádky do vesmíru. O 12 měsíců později už vezlo Apollo 9 do vesmíru první lunární modul s lidskou posádkou. Jak se ten sporták řídí, Jimmy? Docela fajn. A Apollo 10 letělo s lunárním modulem s posádkou kolem měsíce. Ten motor je vynikající. Smekám před těmi, co to dali dohromady. Miluju je. Jo. Přišel čas přistát s lunárním modulem na povrchu měsíce. Jaký je výhled, desítko? Charlie, možná to bude znít teatrálně, ale tenhle výhled opravdu není z tohoto světa. Start je odstartováno 32 minut po celé. Start Apollo 11. Rozumím, probíhá program náklonu. Rozumím, přepínám. 16. července 1969 Apollo 11 odstartovalo z Kennedyho misu. O zhruba 72 hodin později se lunární modul odpojil od velitelského a zamířil k měsíci. Rozumím, skrýt. Byla to konečná výzva. Statisíce člověko hodin práce, obav a úsilí měly být konečně vyzkoušeny. Měl jsem srdce až v krku. Výška 480. Přišel okamžik pravdy, který měl trvat jen 12 minut. Kdybych dokázal zadržet dech na 12 minut, pravděpodobně bych to udělal. 210 metrů, 6 dolů, 33 stupňů. Grammen simuloval manévr mnohosetkrát, ale skutečnost byla nakonec jiná. Astronauti mířili na pole plné balvanů. Nerovné, to je neuvěřitelné, Pete. Zatímco Armstrong hledal bezpečné místo pro přistání, začala se nebezpečně zmenšovat zásoba paliva.
a odteď už hlásit jen stav paliva. Bylo to velice natěsno, když máte na přistání 120 vteřin, zní to děsivě krátce. 60 vteřin. Všichni jsme počítali vteřiny a kolik paliva ještě asi zbývá. 30 vteřin. Zdálo se to být nekonečně dlouhé, než jsme uslyšeli ta nádherná slova, že orel přistál. Rozumím, Tranquility, rozumíme, že jste na zemi. Lunární modul přistál, když už mu zbývalo palivo jen na 20 vteřin letu. Slovy vám to nedokážu popsat, ale řeknu vám, že všichni jsme cítili, jak se nám ulevilo. Když se dostali bezpečně na měsíc, byla to obrovská úleva. Teď měli vystoupit ven, projít se po měsíci a dělat všechny ty báječné věci. Mezi lidmi přihlížejícími v řídícím středisku letu byl i Werner von Braun. Doktor Werner von Braun se otočil, někoho hledal a pak konečně uviděl Johna Hubolta. A přes všechny zakřičel: Johne, měl jsi pravdu. Bez tebe bychom tam nebyli. Avšak zatímco svět oslavoval, Grammanovi inženýři věděli, že nejobtížnější okamžik teprve přijde. Odvede jejich startovací motor svoji práci? Dovnitř měli vlézt dva astronauti a v podstatě jen měli stisknout tlačítko. A jestli to bude fungovat, tak to bude fungovat. A když ne, tak není příliš mnoho věcí, které by s tím mohli dělat. Jakmile jste stiskli tlačítko, bylo to. Rozumím, naše doporučení zní, start povolen. Rozumím, jsme číslo jedna na startovací dráze. Rozumím. Všichni moji spolupracovníci stáli kolem v uličkách a dívali se se mnou na monitor. Tohle je přesná definice napínavé situace. Orle, Houston, podle nás vypadáte dobře. Okamžik startu byl odporný, prostě odporný. Rozumím. Měli jsme strach? Samozřejmě. Měli jsme hrozný strach. Nemůžete tomu uvěřit, bude to fungovat? Udělali jsme všechno, co se dalo, ale Bůh to ví líp. Myslím si, že v té době by nemohl nikdo na 100% říct, že to bude fungovat. 9, 8, 7. Bylo to 6. Opravdu hodně napínavé. Pokračujeme. Fungovalo to báječně. Při pozdějších přistáních umisťovali televizní kamery, které sledovaly startovací motor. Nevypadalo to jako Saturn 5, kdy vidíte šlehat plameny a pomalu se zvedající raketu. Odstartovalo to vzhůru jako střela. Metrů, 2,5 metru za vteřinu, vertikální vzestup. Lunární modul fungoval bezchybně a u Grammanů předpokládali, že už nemůže přijít nic zajímavějšího ani víc vzrušujícího. Jenže se mýlili. Houstone, máme problém. Vydržte, třináctko, díváme se na to. Na jaře 1970, když Apollo 13 mířilo k měsíci, zvedl uprostřed noci Dick Wild telefon. Telefonní vzkaz byl jasný. Byli povoláni do továrny, protože na palubě velitelského a servisního modulu došlo k výbuchu, který vyřadil elektrický a kyslíkový systém. Vypouštíme něco do prostoru.
asi 320 tisíc kilometrů od Země zůstal velitelský modul ochromený a bez energie. Měsíční stroje, lunární modul. Když jsem jel do továrny, uvažoval jsem o neuvěřitelné shodě náhod. Bylo pondělí 13. dubna a bylo to Apollo 13. Pozornost všech se náhle upírala na Apollo. Lidé na celém světě sledovali, co se děje. Za astronauty se modlili. Dokážou to? Nebo zemřou ve vesmíru? Bylo to naplnění nejhorší noční můry. Neovladatelně se řítili vesmírem s tenčící se zásobou paliva, elektřiny a kyslíku. Řízení letu, chystáme alternativní postup. Byla to nejvážnější možná situace, protože bezprostředně hrozila ztráta našich astronautů. S vyřazeným velitelským modulem zbývala jen jediná naděje. Posádka se stáhla do lunárního modulu, který měl vlastní zásoby kyslíku a paliva. Ale co teď? Lunární modul měl vysoce specializovaný raketový motor, který neměl dostatečný výkon k překonání setrvačnosti lodi. Ve středisku řízení letů se odehrávaly zoufalé porady. Zbývala jediná možnost. Pokud použijí motor lunárního modulu, aby jim umožnil obletět měsíc, mohlo by jim to pomoct k bezpečnému návratu na Zem. Byla to hazardní hra. Všichni jsme věděli, že posádka je v krajní situaci. O podobnou záchranu se nikdy nikdo nepokusil, takže v pozadí stále hrozilo, že celé toto úsilí bude nakonec zbytečné. Lidé byli doslova přilepení ke svým televizorům a radiopřijímačům a poslouchali, co se děje. Všichni se samozřejmě báli, že bychom mohli ztratit 3 astronauty. Manévr se však podařil. Loď pomalu obeplula měsíc po takzvané trajektorii volného návratu k Zemi. Astronauti byli na cestě domů. Vodnáři, vypadáte dobře. Budou však mít dost paliva a energie na 400 tisíc kilometrů dlouhou cestu zpět k Zemi? Všechno záviselo na lunárním modulu. Byl konstruován tak, aby udržel naživu 2 lidi 50 hodin. Nyní se po něm chtělo, aby udržel naživu 3 lidi téměř 100 hodin. Postupně začala stoupat koncentrace oxidu uhličitého. Lunární modul byl vybaven omezenou zásobou hydroxidu litia, sloučeniny, která se používá pro odstraňování oxidu uhličitého ze vzduchu při jeho recirkulaci. Mezi inženýry NASA opět probíhaly zoufalé schůzky. Někoho pak napadlo možné řešení. Kdyby vzali z velitelského modulu zásobu dalšího hydroxidu litia, tak by měli šanci. Nebylo to však tak jednoduché, jak to znělo. Nikdo nepředpokládal takový problém, že by byl lunární modul použit jako záchranný člun. Litium ve velitelském modulu bylo bohužel uzavřeno v hranatých kazetách, zatímco v lunárním modulu byly kazety kulaté. Problémem tedy bylo, jak dostat hranatou kazetu do kulaté nádržky. Lunární
NASA navrhla spojení improvizovat s použitím lepící pásky a trubky od skafandru. Fungovalo to. Myslím, že v těch hodinách jsme cítili takové napětí jako nikdy předtím a ani potom. Nakonec, když se loď přiblížila k Zemi, čekala astronauty nejobtížnější část letu. Jak bezpečně proniknout zemskou atmosférou? Řešením byl návrat do ochromeného velitelského modulu s jeho ochranným tepelným štítem a pro snížení tření odhození lunárního modulu, laskavě pokřtěného jako vodnář. S Bohem, vodnáři, děkujeme. Tady řízení letu Apollo, Houston, 141 hodin, 31 minut letu, odhození lunárního modulu. Pak, když prolétávali atmosférou Země, spojení se přerušilo. Byla to hrozně děsivá chvíle. Neslyšeli jsme je. Během vstupu do atmosféry není možné udržet rádiové spojení. Nějakou dobu to trvá, než se dá zase navázat. Chvíle čekání byla bez konce, než se na dohled konečně objevily padáky Apollo 13. Odysseo, Houston, máme vás na obrazovce. Vypadá to výborně. V řídícím středisku se ozývají opravdu hlasité ovace. Myslím si, že toto bylo vyvrcholením programu, protože jsme zachránili astronauty před bezprostředním nebezpečím. Při pohledu zpět je to dokonce ještě důležitější než první přistání. Všude byla cítit obrovská úleva. A bylo to hodně emocionální. Lunární modul nejenže dalece překonal své konstrukční limity, ale zachránil astronauty před smrtí tak hroznou, že na ni nelze ani pomyslet. Možná si myslíte, že bych se teď mohl trochu naparovat, ale já to tak necítím. Ve skutečnosti cítím vděčnost, že se to stalo. Jsem opravdu vděčný, že se to stalo. Pro Gramenovi inženýry, kteří téměř 10 let věnovali téměř každou minutu svých životů stavbě lunárního modulu, to byl okamžik vyvrcholení. Programu se chtěli zúčastnit všichni a všichni byli hrdí, že se jej zúčastnili. Byl to nádherný pocit.